Ahoj, je ráno, je 10 hodin ráno a jsem v Harrachově. Můžeš vidět, tady je turistické lyžařské tratě. And I can translate that for you, it's literally tourist skiing cross country. Ale možná můžeš vidět tady, není sníh tady. Není sníh, nemůžu běžkovat, nemůžu běžkovat. Tak, jsem tady, jednička tady a chci jít na Mumlavská vodopád, kde to je? Tady, Mumlavský vodopád. Chci vidět tam, jo? Tak, jdu, ahoj. Chci vidět vodopád. Je to Mumlavský vodopád? Doufám, že ne. Myslím, že je větší. Ahoj. Je to Mumlavský vodopád? Ne. Ok, jsem skoro tam. Možná Mumlavský vodopád je tam. Já nevím, ale možná.